I'm gonna spin it. Je to tady. Toto je ta brána. Brána do země Oz. Dominik Zelí. Tam je bracha. A kluci se jdou právě teď akreditovat. Je tam prej naražená pipa, takže Patrik si dá pívko. Tamhle už, dámy a pánové, vidíte balíky, slámy. Bude extrém, protože to vypadá, že Míra jich vzal víc, než bylo potřeba. Nebo víc, než původně měl na mysli. Znamená, že to bude velmi zajímavé, protože ta trať bude to vypadá dobře, nebojte, na všechno se podíváme. Tady má Míra auto, vidíte ho? Vidíte ho, dobré auto, jo? Ne. Zde je takzvaná fotostěna se všemi sponzory. Dámy a pánové, kdo to je tady? To mi poser holí záda, ty vole, to vypadá hodně dobře. A tady mají depo, kluci. A to je hodně styl, to je hodně dobré, hej. No nic, jdeme zjistit informace a hned se připojíme, ale ty depa tady budou dobré. Dobré to tu je. Prošel jsi IQ testem? Ano, mám fakt? 65. Počkej, ty máš klíčenku takovou dobrou. Ukaž svoji kartu, jezdce. Ukaž nám to, pane. Pane, já vám to ukážu, kdyby se na to pět profession. Ne, to je hodně styl. Tady mám svou kartičku. Reálně máš takhle svý auto, jo. To nikdo investoval tady. Já si to, to je David. To je ten David, který se prodává s tím autem. Nedivím se. Já jsem jezdec. Bracha, krásný. Krásný. Počkáme na Dominika, jestli to zvládne, ale tento IQ má horší. To ty si prošel IQ testem? Máš taky svůj kartičku, jo? Pojištěnce? No, to si vem, to budeš potřebovat, až tě prý budou nabírat na ty vidle tam. Jo, to auto. No, yes. Cože? Nej, časomíru. No. Tak logicky, jako by měla být časomíra. To není show, jo? To je pódium? No, tam budeš stát ty. A bude to zaplachtovaný? Ne, rozplachtovaný. A tady je cíl teda, jo? Co jsi dělal? Jsem sprejoval, no, dva dny. Hodně vyhrál, tyjo. Jako hoši pozor, jako. Tohle je jiný styl. Co, volky z balíky? Tady Davos, tyjo, přivezli jsme banner Eku Garage, jako ambasadoři. Musí tady být. Tím čističem, jak jsme říkali. Jo, to vyžívám. Balík asi neuhne. Ty vole, jako vypadá docela těžký. 450-500 kilo, prej, no. Ty vole. Ty vole. Driver. Je. Dobré? Profesionál. Takže. Prošli jsme si tráť. Míra se šel na papa. David nám všechno ukázal. Bude to strašně skvělý. Já jsem si dal tady pívko, 11. A teda Dominik mi říká, že dělám reklamu. Takže kdyby náhodou někdo měl zájem tady o tenhle ten vůz, tak Míra ho má na prodej. Když ho nekupujte, protože Míra chce jezdit určitě. K tomu gratis dostanete Davida, protože každý by měl mít svého Davida. Ale je to na prodej, dámy a pánové, za hodně zajímavou cenu. A to auto je skvělý v tom, že stačí sednout a jezdit. Je to fakt bezproblémový auto. A můžete jenom jezdit a měnit gumy. A to je na tom nejlepší. My teď jdeme teda do aut, dáme nějaký grill, nějaký chill, uděláme si spaní a jdeme si užívat večer. Tohle je jiná styl Toyota. Jakože Toyota táhne Toyotu, to jako neříkám nic. Hoši, jako tohle máme co dělat, jako to je výzva. Money. To je jako výzva. Supra. It's a Supra! Supra. Ty pítle, ty kolesa, hej. Ale čum na ten kanon, ty vole. Hej, brácha, to je přímo jak ten výfuk, co jsi měl na Alfě, ty vole. Hutututut. Yes, to vypadá hodně dobře. To je úplný porno pro mě. A tady tohle, tady jako někdo si jede jiný styl. No a semouše má, semíslíky. Špenatis. Tady je naše KB depo. Brácha, říkám jako, vypadáme, čau. Vypadáme vedle nich, jak kdyby jako to jako neumělo jezdit ani. Fakt tvůj karavan jako teďka. Jo. Tam bude postel normálně. My jsme prostě kluci jako ze sídláku, no co přesně, chceš. Přesně, no. Přesně. Jako víš, že... Co bych vám tak ukázal? Zemědělské muzeum techniky. Pojď se podívat, co jsem udělala. Co jsi udělala? Ty jsi mi to dojebala. No, to nejde zavřít. Ježiště, že lidi, to kdybyste viděli. Všichni tu tak spí v autech. My spíme tady v našem karavanu, hej. Normálně. To je jako jiné tady to. Přátelé, je to tady. Dominiku, jak jsi s nám vyspal? Dalo se. Hej, ty jsi sundáváš nárazník? Ano.
Ty budeš dělat ostudu zas? Ano, právě. Tu je bracha, nebo spíš teda slečný. Jakube, ty papáš? Takže správný sportovec ví, že snídaně je nejdůležitější pokrm dne. Přesně tak. Máme tady začátek, dorazili tady více méně. Dominik mi chtěl zlomit nohu, viděli jste to? Dorazili tady Miaty. Takže bude o zábavu postaráno, se říká, u nás v kraji. A my teď právě jenom jsme vybavili depo a jdeme se podívat na trať. Musíme vymyslet, musíme dát zvukovou zkoušku, pane bože, zvuková zkouška. Rozpravička musí být. Oh yeah. Reprezent. Jsme na trati. Davide, co bys nám k tomu řekl? Nevím. Je to dobré? Doufejme, že to bude dobrý. Bude to skvělé. A mě by se to každému líbilo. No to se bude určitě. To musí. Olej Dominik! Probíhají tréninky street. Jak vidíte, právě tady byl Jiří Černý, a.k.a. Bubák, všichni ho známe jako Bubu Customs. Dělá neskutečné věci a za ním jel Legerský, což je Legit Crow, který si teď aktuálně rozjíždí e-shop, bude prodávat silné bloky, ramena prodloužený a podobně. Takže sledujte Instagram Legit Crow, protože tam ještě to modrý kupé, uvidíte pěkný, teď už to vypadá trošku jinak. Aktuálně na startu, startovní číslo 14, Kuba koukal a jeho neskutečná Felicie v dieslu. To je jako představit Kubo Felicie pick-up na driftovací speciál, neskutečná věc, tak nám to ukáž. Zatím to vypadá, že kluci to zajíždějí úplně v pohodě, nemá žádný problémy, vzadu se nikdo nesrovnává, takže máme tady fakt zajímavý den, zajímavou show a doufáme, že vydrží tohleto. Dámy a pánové, máme tady první problém na trati, prasklý, máme tady prasklý chladič. Bohužel nikdo by to nečekal, ale to křoví bylo tvrdší, než se čekalo asi, no. Fakt jako stačilo málo a chladič off. Startovní čára, Tomáš Geithner, Honza Hejda, Jan Mičulka, Marko Zakouřil. Dámy a pánové, Marko Zakouřil se svým Nitro Turbo speciálem ve čtyřválci. To je čtyřválec, jedna šestka. Momentálně tady řešíme jednu fakt velmi zajímavou věc, a to, že tady kolega, co se stará o časomíru, chce požádat svou ženu o ruku, udělá to přesně tady na trati, což bude hodně zajímavý, sám se na to zvědavý, jak celý dopadne, snad řekne ano. Tak tam zkusím dát třeba 0,7. No, brácha právě aktuálně řeší tlak v pneumatikách na závod, protože dostává se na časy okolo 33 vteřin a je potřeba to ještě zkrátit trošičku. Sýma mu tady připravuje jeho závodní speciál. My jsme teď řešili jenom tu svatbu, máme to už vymyšlený. Mirek, Honza Hejda mu s tím pomůžou, udělají mu tam menší show a teď už nezbývá nic jiného než čekat, jestli řekne ano. Já se jdu teď vrátit na své stanoviště, tady depo. Ready, všichni jsou ready. A ty máš kdy trénink? Budeš mít ve 12 rozpravu, brácha. Jo, ve 12 je druhá rozprava. On vůbec neví program, hlavně, že ho má na krku. Za chvilku nám končí tréninky pro a bude show Mirka Sportňáka, tak se na to jdeme podívat. Rozhodně nikam neodcházejte, teď to začne. Vidíte, tak Mirek si tady uklidí slámu, co nám tady rozhodili svými kysy, protože chceme, aby to bylo všechno bezpečné
a Mirek potřebuje tu trať mít opravdu čistou, aby se mu to nelepilo na pneumatiky a bylo to radši mu ten naprosto v pořádku. Kdo může, kdo zrovna dodrží dešník, ukažte Mirkovi, že jste tady. Víte více, zatleskejte, protože dívejte se tomu dokáže, to uvazno. Frajer. A tady náš moderátor, velká čest, super ho slyšet takhle na majku. Nastartuješ na vyspané člen týmu Dogstera, jako hey! Polem Street for Speed, Nissan Skyline, dámy a pánové. Není to 36. Jaký rozhod? V tomto voze je motor 2.8 s úpravou 50 sání. Nalazená jednotka pod Eky garáž. Tady Kuba jezdí teprve půl roku. Dneska to jsou jeho oficiálně první závody. Dokrouží se tady kruháč. Je to pro vás, Kuba, to jezdí pro lidi hlavně. Je to
chodby, celé tráť. Je to jenom. Pomalý to je. Jak je to super. Penská. Dámy a pánové, toto je depo. Supra. 15.30. Neváhejte do toho stanu, co je ústupu. Trochu se projdeme po areálu a aktuálně nám pořadatelé vyhlásili soutěž o nejrychleji zajetou trať, takže si můžeme tipnout, ať už v kategorii street či pro, nejrychleji zajetou trať za dnešní den, tudíž si jdeme tipnout a uvidíme, kdo a jaký čas to bude. Čau. Zdravím všechny pánušky, to je do videa? Ano. Doufám, že si užíváte tady tu akci, protože my si to náramně užíváme, je to krásný a výborný a konečně nám úzká trať, takže to snad pojede dobře. Máme tady teďka soutěž o nejrychleji zajetou trať. Máš nějaký tip pro kategorii street, kterou jezdíš? Jako kdo by to z nich mohl zajet nejrychleji? Ne kdo, ale jaký čas to bude? 28.96. Ou. A bude to mi já ta červená. Tak jo, uvidíme. Čau. Čau. Tady je Dominik a Láďa. Tady se nám jezdci řadí na start. Pořádně podfouknout. Máme Felici v pick-upu, která je mimochodem v dieslu, je to nějaký 3 litr diesel, myslím, že Patrik říkal do mikrofonu, takže sledujte na Instagramu Koukal Kuba. Německý závodník, který dorazil z Německa, aby tady dneska ukázal svou super kvalitu. A tady už máme Honzu Linharta. Jo, 2,5 na turbu. Startovní číslo 123. Divím se, že ten balonek bude. Honza Linhart tady dneska také zažije kvalitní jízdy. A ten zvukový projev tohoto speciálu je opravdu neskutečný. Informace pro Pepu Koeniga, zadní nárazník máš tady u nás u pódia, hasiči se ti o ně postarají. Na startu už máme Petra Škodu se svou 600 podobou BB30. Ale mezi časem je tady také na zajímavý čas. Závodu Drift Masters, což je evropský šampionát. A dnes tady dokazuje své kvality. Na Triple D, Jika na Drift Pilot. Líbí, hoši. Je to dobré, velice dobré. Je to zase něco jiného trochu. Potřebujeme jezdit. No jak to, že nejezdíš? Musíme jezdit. Proč tu nejezdíš? Protože jsem úplně marnej a byl bych v balíku. Thank you.
Yeah.
se neuvěřitelně jede. To tady dneska celé bylo a my se teď pojďte tady za náma, všichni pojďte na sousad, načichat se ještě tý trati, ať to vidíte, celý den jste tady koukali z týhle tý strany, tak se pojďte podívat, jak to vypadá tady součástí závodu. Jste skvělý, ještě chvíličku. Kategorie street a kategorie pro. Aby se přemístili tady za náma na trať, kde byl původně první nástřel, budeme tady vyhlašovat vítěze. Co nám to nese za výsledky?
Někdo to vyhrál určitě. Začneme v kategorii street a za třetí místo v kategorii street se umístil Radek Gartner. Kde ho máme? Ano, je tady. Pár slov k závodu. Ale bylo to super tráť, bylo to dobrý, padlo to. Děkuji, to si zaslouží potlesk, dámy a pánové. Radek Gartner, třetí místo v kategorii street. Jo, tady Radka, celá Jitro Crew, zasype darama, ale je neuvěřitelný. Ještě jednou třetí místo Radek Gartner a my se přesuneme na druhé místo v kategorii street. Vyhrává David Kalina! Děkujeme. Já bych se napoužil obrovský potlesk, dámy a pánové. Druhé místo v kategorii street, David Kalina! Teď nezbývá nic jiného, než vyhlásit první místo v kategorii street. Bezkompromisně vyhrává první místo Adam Benzucha! Zá kategorie stream na tady přihládá neskutečný výkon, dámy a pánové. A pojďte si to pořádně učit a my zátele si jdeme! Kategorie stream týká! Kluci tady podávali dneska neskutečný výkon. Je pro, začneme pátým místem. A pátý místo v kategorii pro vyhrává Honza Lina! Máme tady jde Honzu. Krásný Nissan. Už běží! Dámy a pánové, kategorie pro pátý místo Honza Lina! A kluci teď dáváte ten zbytek. Teď to přijde! Pátý místo v kategorii pro ještě jednou Honza Lina, dámy a pánové. Vyhlásíme si ještě čtvrté místo kategorie pro. Opět nepřekvapivě. Čtvrté místo v kategorii pro získává Tomáš Polčák. Je tady. Si předají věcné ceny, celý tým, Jitro Crew, co se tady u nás postarali. Kategorie pro čtvrté místo, Tomáš Polčák! My se rovnou přesuneme na třetí místo v kategorii pro. Třetí místo vyhrává Tomáš Čuvel! Je vedlej velký potlesk. Dámy a pánové, teda třetí místo v kategorii pro Tomáš Čuvel! Jdeme rovnou a to vyhrává René Šerl! Německý závodník! Dámy a pánové, druhé místo René Šerl! Máme tady první místo kategorie pro. Čeká. Rád bych vám řekl čas. Nicméně ho nevidím. Ale první místo získává Honza Mičulka! Honza Mičulka!
přihlášení, dámy a pánové. Nicméně tady vidím ještě jednu neprostor. Nicméně všichni jezdci si zaslouží obrovský potles. Tak jako kategorie street, kategorie pro. Já si myslím, že zaslouží všichni velký potlesk, ale pro tým, pro jezdce, tak je pro vás, jestli se tady bude s váma. Já si vás pokratuluji, my tady máme ještě jedno vyhlášení, a to naší divácké soutěže, vytipování nejrychlejšího času. Tady dáme a pánu, začneme kategorii street, divácká soutěž o vytipování času. První si vás asi neženu. Tip byl 29,115, což podle mě byl přesně čas Adama Bezuchy a vyhrává to Jitka Truchlíková. A ještě muže, který byl také nejblíž kategorii street, časem 29,1, tady Jitka to měla na tisíci. A vyhrává to Matyáš Chůrek! Vidím, že jste opravdu dávali pozor to, jako žena v kategorii pro s nejlepším typem 29,59 vyhrává Kateřina Šelová! Máme tady Kateřinu Šlemovou. Kateřino, Šlemová. Máme na ní kontakt, tak to je skvěle. Tím pádem od cenu se postará tady Žitrovní. Tak zkusíme muži teda. Mám tady tip s časem 29,981 v kategorii pro. Tipoval Michal Vavřina. Máme tady Michala Vavřinu. Tím pádem máme kontakt. Již jednou chtěl všem poděkovat za celý tým Vítro, za to, že jste se zúčastnili na té akce. Velký dík vám všem sponzorům. Já si myslím, že teď ještě by tady měl Míra dostat nějaké slovo, protože má určitě co vám říct a zaslouží si velký dne. Já vám také děkuji za pozornost a vidíme se někde příště. Tak ahoj přátelé, já bych vám chtěl jenom obrovsky poděkovat a shodit poklonu. Děkuju! Díky moc, vidíme se příští rok. Už papá své polomáčenky, že to tak je. Prosím tě, Dominiku, potřebuju vědět, tady už jsme v depu, máme po závodě, co se stalo s tím levým bokem, prosím tě, pojď vám to ukázat, běž. Malík si mi to zvolil za sestej. Hovno. Dvakrát. Ježíši Maria. Jakoby všechno je to vlastně v pohodě, protože zajížděli jsme si dobře a Dominik si zdemoloval auto, jo. Takže to standardní je klasika. Standardní klasika, tak to má být. Ale jako, to je dobré, no. To vypadá cool. Světlo bylo až na druhej, no. Jo, vidíš to, no, ty vás, světlo taky prásko. A vypadá to, že vezeš si sebou nějakou slámu domů? Jo, ale jakoby na rozníku už je jako hodně. A užil jsi to?
Super. To je dobrý. Pojď, kámo. Yes, bylo to top. Dux Garage. Bracha, hoď mi poslední slova ještě na kameru, jak jsi ty užil závod. Bylo to super. Celá ta organizace, ta trať byla úplně bomba, lidi taky super, Míra samozřejmě celý ve stresu, ale přežil to. Yes, přežil to. Super. A omrzí mě, že jsem nebyl třetí prostě, ale hej, příště to napravím. Yes, kámo, fakt dobré jízdy. Yes. Cool. Dox Garage. Forever. Přátelé, máme tady konec, jak slyšíte, tak mé hlasy jsou totálně v hajzlu. Já doufám, že se vám líbilo tohleto video, doufám, že se vám líbil ten můj komentář, který jsem tady dělal. Bylo to bohužel první moderování, takže zkušenosti víceméně žádné. Nicméně všichni jsme si to užili. Brácha skončil na čtvrtém místě v kategorii Street. Každopádně klasicky, standardně vyhráli to Miaty, Adam Bezucha zajížděl skvělé jízdy. Nicméně všichni divost... Yes. Nicméně všichni ti ostatní, co se pohybou kolem těch Miat, tak jsou podle mě totální kreténi, ale to si necháme na příště. Oni moc dobře ví, o které to jedna, lidi se jedná. Já vám ještě jednou z celého srdce děkuju všem závodníkům kategorie Pro i Street, bylo to neskutečné a velký dík patří Mírovi Duškovi a celého crew, že tady uspořádali tady ten závod. A na Radka Gatnera jsem nasranej, protože měj se tome, čau! Hoši, mějte se. Taky. Čau, čau, rád jsem vás poznal. Yes. Jsem nasraný na tebe, protože si porazil mýho brachu, hej. Mějte se, kluci. Čau. Nezbývá nic jiného, než říct Dox Garage a vidíme se u dalšího videa, dámy a pánové. Tohle to je Dox Garage a pojďte všetci se mnou. Dox Garage. Dox Garage. Ještě jednou. Dox Garage.